Strana 16, cvičení 2, přečteme si zadání. Podle vzoru sestavte příklady a vypočítejte je. Dívám se na vzor. Vidím tady celek 600, rozdělen na dvě části neznámou a známou, která se rovná 37. Takže k tomu je sestaven tady příklad. Neznámá plus známá část 37 rovná se 600, to se rovná ten celek. A mým úkolem je vypočítat tu neznámou. Takže když od toho celku odečtu tu známou část, tak mě zbyde, vypočítám tu neznámou část. 600 minus 37. Tak to bych mohl, no, učil jsem se písemné neočítání. Můžu to udělat v hlavě, ale napíšu si to pod sebe. 600 minus 37, pěkně pod sebe ty jednotky i desítky, podtrhneme 7 a kolik je 0, nejde, půjčím si desítku, 7 a kolik je 10 a 3, desítku racím jedničku, Tady, pozor, tady to musím vrátit. 1 plus 3 rovná se 4 a teprve teď říkám, a kolik je 0 a to nejde, takže si znova pučuji. Takže 4 a kolik je 10 a 6. A tady jsem si pučil, takže vracím. 1 a kolik je 6 a 5. Tak je to tady takové maličké. No, výpočet. 563, takže to můžeme dát za neznámou, 563 plus 37 rovná se 600, no, 563 plus 30 rovná se 593, plus 7 rovná se 600, to by mělo být dobře. A tady to vypočítáme celé, takže celek je 800 a skládá se ze dvou částí 60 plus neznámá, Rovná se ten celek 800, takže jak vypočítám tu neznámou, když od celku 800 odečtu to, co znám? No a zbude mě tohleto 800 minus 60. No, vzpomeňte si, 100 minus 60 rovná se, uh -huh, a teďka to je v jiné stovce. 800 minus 60 rovná se 740, když to přidáme sem za tu neznámou. 60 plus 740, ano, rovná se 800. Tak tohle si myslím, že už dál vypočítáte sami. Podíváme, ne, nepodíváme, pro jistotu to zkontrolujeme. Ano, tak to bychom zapomněli. No a tady už je to trošku obtížnější. Tady zrovna počítáme, kolik je ta neznámá část, tak jak jsme si to říkali? Od celku 400. Mínus, odebereme to, co známe. No, a tohle bychom měli dát v hlavě. Rozboříme stovku, takže to bude 394. Pro jistotu 394 plus 6, ano. 10, 100, 400, jasný. Tak, a co tady? 700, minus 52 rovná se, tak to si napíši pod sebe, 700 minus 52, potrhnu a počítám. Ze spoda nahoru 2 a kolik je 0 nejde, počuji si desítku, 2 a kolik je 10, to už jde a 8. Vracím k desítkám, 1 plus 5 dohromady 6, a kolik je 0 nejde? Musím si zase počít. 6, a kolik je 10? To už jde, 4, ale nesmím zapomenout tady vrátit. 1, a kolik je 7 a 6? Takže 648. Pro jistotu se podívám na řešení. Jo, máme to dobře, takže si můžete zkusit i poslední dva úkoly. Můžete to počítat jak pamětně, tak písemně podle toho, kdo co zvládne.